tady do toho. Jo, protože nakonec jako tenkrát jeden se spadl z kudu a rozpadl ruku. Pracovním kusem vchod, se na pravou ruku. A ze středu. Chce stát 6 vteřin nehybnost. Předním krokem vchod. CXC kruh a přitom X pracovní cval. Mezi C a X nechat vytáhnout otěže. Mezi X a C otěže opět zkrátit. C pracovní kluk, C, X, A, kruhy změnit. A pracovní cval, F, M, celové skoky prodloužit. Mezi M a C pracovní cval. Úlohu dokončila Vladimíra Zavítková na koni Ranida z jezdeckého klubu u Slavan Blovice. 13.